Ahoj, já jsem Ondřej Klestil z kapely Syrový tóny. Právě pracujeme s Vráťou Nohou na syrovém klipu k písničce Básník. Momentálně jsme ve fázi natáčení a pozvolného střihu, filmu i hudby. Premiéru chystáme na prosinec, tak si v prosinci raději nic nedomlouvejte, jako třeba Vánoce a tak, abyste to nepropásli.